rychlost zadlužování nás rychle může dostat na spirálu smrti pro veřejné finance. Cestou, jak zachovat tento model, není zadlužování, anebo půjčování, jak tomu teď eufemisticky někteří politici říkají. Protože ať to nazveme zadlužováním nebo půjčováním, půjčky se musí splácet. A ty půjčky, které teď my vyprodukujeme, ty bude muset splácet ta generace další. A možná ještě další. A pokud máme být zodpovědnou vládou, tak nechceme našim dětem odevzdávat stát, kdy budou platit za naši nezodpovědnost. My musíme splácet odvahou. Spolu zastavíme hrozivé zadlužování České republiky. Cestou, jak zachovat tento model, není zadlužování. Cestou, jak zachovat tento model, není zadlužování.